krásný podvečer, milí přátelé. Dovolte mi, abych vás zase po našem vánočním turné, protože jsme to opravdu měli v prosinci hodně, přivítala opět zde v sále Národního domu. Možná, že jste tady někteří byli minulý týden na koncertě učitelů. Dnes se vám zase představí naši žáci. Jako první bude Lucinka Hájková, která studuje zpěv od září, je v přípravce u paní učitelky Ivy Svobodové. O té bych se chtěla malinko zastavit, protože včera odjela s našimi dvěma žákyněmi, zpěvačkami, Barborkou Kupánovou a Emilkou Kaplanovou do základní umělecké školy v Úpici. Děvčata se zúčastnila oblastního kola Karlovarského skřivánka, to je taková pěvecká soutěž celostátní. A obě děvčata získala první místo a budou nás v březnu reprezentovat nás, město Hostinné, v Karlových Varech. Takže je to obrovský úspěch a já bych vás poprosila o potlesk a zároveň bych přivítala Lucinku a paní učitelku Ivu Svobodovou. Je Vojta Valéš, který studuje varhany u pana učitele Michala Hanuše. Dnes tedy bude s panem učitelem hrát na piano a zazní v jejich podání Bejvávalo dobře a Valčík z popelky.
Jako další se představí Maruška Janovská. Zahraje vám tolku Jana Nepomuka Huma společně se svým panem učitelem Michalem Hanušem. Saxofon. Nyní se vám představí Nela Svobodová ze třídy pana učitele Michala Hanuše. Zahraje vám skladbu Williama Gilonka Na staré plantáži a poté se můžete těšit, že vám společně s panem učitelem zahraje Pochod Jana Nepomuka Humla. Thank you.
Borka včera, jak soutěžila, tak neměla hodinu a říkala, že se potřebuje odpočinout, tak dnes zazní pouze jedna skladba v jejím podání. Takže Barborka Popánová a skladba Andrea Lemoana Andantino. No a po baroku trochu impresionismu,
Claude Debussy a Svit Luny. Představí se nám Emma Roháčová. Thank you.
V neděli jsme byli s kamarády na koncertě 4, proto zazněla tam jedna vánoční píseň a uvedli to tak, jakože vám, co se nám už zase blíží. Takže mě to teď úplně inspirovalo, když jsem viděla název další skladby Vánoční a poté Touha. Představí se vám ve čtyřruční hře opět Ema Roháčová společně s Vítkem Sixtou. Thank you.
bych se vás ráda chtěla zeptat, jestli si taky někdy doma postesknete nad těmi svými ratolestmi, zase si dělá, co chce. A znáte to všichni. Aspoň mi teda jenom jo, já budu upřímná. Nemusíte si stýskat těmi učit, ale to tak máme. Zase si ti žáci dělají, co chtějí. Proč to teď říkám? Protože Vojta Polanský, houslista ze třídy pana učitele Ondřej Pešla a Vítej Sixta, si někdy po večerech hudebce opravdu dělají, co chtějí. My jim půjčíme klíče od třídy, věříme, že tam nic nerozbíjí a věnují se sami muzice. A dnes večer vám předvedou, co si sami nacvičili. Je to Imagine Johna Lennona a Hallelujah od Leonarda Cohena. Tak pánové, pojďte si zase dělat, co chcete. Thank you.
si budou myslet, že nás už nepotřebujou, že jo? Tak, konečně i došlo nabídka, já to zatím pořád doprovázal, to hráč vědoručně, tak teď solově arabesku Williama Gilloka. Tak Vítek, Sixta, dnes je večer ještě jednou. Vítku. On už tam rozdává podpisy a má. Se za malinkou chvilinku připraví náš pěvecký sbor starších žáků pěveckého oddělení, který vede pan učitel, a věřím, že žádné oči nebudou spát, když budou zpívat Černé oči jděte spát a Leoš Janáček Nocturno. Hezký poslech.
Nyní budou následovat dvě čtyřruční hry. Společně s panem učitelem Hanušem se vám představí Robert Sloup, který zahraje v českých klubu Hájů, hlavní téma od Bedřicha Smetany, a potom Vzpomínky Milana Dlouhého, a ty zahraje společně s Markem Černým. Bude vystoupení našeho souboru bicích nástrojů v obsazení Jakub Farský, Vít Jedlička a Hinek Maštalíř.
Všichni tři studují bicí u pana učitele Matěje Hanče, který, když máte před sebou programy, vidíte, je i autorem skladeb, které dnes večer zazní. Budou to Prales, Opice na pláži a Černý anděl. Ani radši nechci vědět, co Matěje inspirovalo k napsání těchto skladeb. Thank you.
pozvánku na Masopust 22. února. Děkujeme.